strana 64, cvičení 1, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněno, jak moc se v létě v cukrárně prodávaly různé druhy zmrzliny. Ten obrázek, to je tento kruh, ten je rozdělen na čtyři části. Každá je nadepsaná názvem nějaké zmrzliny. Vanilková, čokoládová, citronová, jahodová. Tak se podíváme na úkol A. Které zmrzliny se prodalo nejvíce? No, asi té zmrzliny, která tady má největší část. A to je jasné. To je vanilková, to je dokonce víc jak polovina. Tak se podívám na řešení. Vanilkové se prodalo nejvíce. Nejvíce se prodalo vanilkové zmrzliny. Výborně. Takže úkol B. Které zmrzliny se prodalo nejméně? Tak to by mělo být té zmrzliny, jejíž část je nejmenší. No a tady vidím, že je jenom kousíček té citronové. Takže nejméně se prodalo citronové zmrzliny? Ano, nejméně se prodalo citronové zmrzliny. No a nyní, které zmrzliny se prodalo méně než čokoládové? Takže nejvíce bylo vanilkové, potom čokoládové, vanilkové bylo více, takže to ne. A méně než čokoládové, tak tady vypadají tyto dva kousky. Jahodová, citronová. Takže méně než čokoládové se prodalo jahodové a citronové. Ano, se prodalo méně než čokoládové zmrzliny. Výborně, no tak to je zajímavé, co se dá z takového kruhového obrázku. No někdo by tomu mohl říct graf. Vyčíst a jaké zajímavé informace se můžeme dozvědět. Určitě někde jste se už s nějakým podobným obrázkem setkali.